Neschopnost odpustit křivdy, rány, ublížení, stále vracení se k ním, jejich oživování, zaobírání se jimi, myšlenkové vracení ran těm, kteří ublížili. To je duchovní příčina Bercových vředů. Jsem Miluška Matoušová a v Akademii celostního zdraví, kterou tvoříme s mým mužem Ivanem, je program Odpustit je láska. Je o tom, jak se konečně zbavit té mrtvoly, kterou jako neodpuštěnou křivdu stále vláčíme na našich zádech a otravujeme si s ní život a bráníme sami sobě být šťastní. Bercové vředy se probouzejí nejvíc na podzim, protože na podzim je doba, kdy se probouzí tlusté střevo a staré neodpuštěné rány volají po odpuštění. Pokud nechci přijmout starou křivdu jako výzvu pro sebe, abych se učil odpouštět, odmítám pochopit a tak blokuju tím přísun krve, radosti do svých nohou, do své životní cesty. Nohy mi otékají, protože to nechci pochopit, zadržuju vodu, až nahromaděné křivdy jako sopka vybuchnou ven v podobě vředu. Člověk s bercovými vředy ukazuje na druhé, že ti druzí způsobili jeho potíže, že oni můžou za smutek, za starosti, které stále v sobě nosí. Tohle jsem si od vás nezasloužil. Je třeba přestat soudit druhé za jejich špatné chování a začít se chovat dobře sám. Kdo chce napravovat druhé lidi, musí být sám čistý. A tak vysílej lásku těm, kdo ti ublížili, jako malým dětem, kteří to lépe prostě neuměli. Buď schovívavý k chybám druhých. I ty přece chybuješ a sám zasíváš křivdy do srdcí druhých. Popros za odpuštění nejprv ty a miluj. A postarej se o své nohy ty sám. Vředy jsou otevřené defekty tkáně, takové boláky, které vznikají na poškozených místech kůže. Pokud špatný krevní oběh dolních končetinách v nohou způsobí nedostatečné prokrvování, potom kožní tkáň začíná odumírat. Příčinou je špatný krevní oběh a ucpávání cév. Protože jsou bercové vředy ukazatelem stavu tlustého střeva, proto je důležitá očista tlustého střeva. Základem je zajistit dost vitamínu K, který zachovává správnou srážlivost krve a působí hojivě, protizánětlivě. Najdete ho třeba ve vojtěžce. A na vnější použití přímo do rány je výborný tekutý výtažek z vojtěžky chlorofil. Fakt zázračně hojí. Dál je třeba zajistit kvalitní prokrvení antioxidanty s ginkgo bilobou. A odolnost proti vzniku vředů způsobuje prostřednictvím podpory okysličování tkání taky koenzym Q10. A na zlepšení krevního oběhu a podporu hojení skvěle funguje vysoké dávky přírodního vitamínu C. K tomu třeba vitamín E, česnek, protože ten je současně přírodním antibiotikem. A sledujte videa na Odpustit je láska. Všechno je možné zvládnout celostně a přírodní cestou. Jste skvělí a všechno zvládnete. Stačí chtít.